A lidi tady Oka a víte, že já jsem dlouho nenatačel a jsem si připravil speciální věc od společnosti Trust se jmenuje a oni mi poslali tuhle myš. Má to prej tady mají ten kabel mají od toho 1,8 metru, ten kabel. Má to největší DPI, má 4800 DPI. Ta myš má kabel 1,8 metru dlouhý. Ale to bylo moje. A tady vám to ukážu ze zádu a ze předu. Na to vypadá dost kustě lidi. Tady potřebuju nůžky. Co? Už to ne, ne. No, radši jo. Aby jsem to tady nějak nepoškodil. Kdo má hlad, může jít. Tak počkej, až se najíme. Teď za chvilku se vrátím. Tak já jsem zpět. A moje segra to rozdělává. Aspoň, že mám nějak pořešený to studio za mnou. To myslím, moje syn Slávy. Tohle, ten Porsche. Fotbalový věci tam jsou. A ty musíš to nahoře, tak trpíš si svaly ty syn fotbal. Tak, to nevá. Tak můžu trochu víc. Tak, už to máme rozdělaný. Jak vidíte, tak teď to nějak vynout opatrně. To mám si o to moc rád. Teď to ještě nějak nalo. O, tady je ta myš. Na dotek. Jako na první dotek je dost příjemná. Tady se dá nastavit DPI se tady nastavuje rychle. Když se pokud začne hodina. Já se jinak půjdu pryč. No to jdem, jako jdem tady budu. Jako dělej spíš, co chceš, no, chceš hodně na to šest. Máme dvě postranní tlačítka, to je normální. Mít dvě postranní tlačítka na hrací myši. Tak mi to bylo hrací myši. Vlastně nám mě podali. Wow, počkat, to je příjemný. Zkus ji podržet. Segra. No, co s tím mám dělat? Damn, son. Moje hrací myš, tak. Au. No, tohle bude teď moje hrací myš. Já to budu nosit k tátovi. Jo. Aby se mu nezničil jeho myš. Ne, já mluvím tím posádku. OK. Vítě nějaký hrací sluchátka s tím mikrofonem. Já mám. Vlastně táta má. Já bych si chtěl koupit podobný, ale já nemám.
Ja chcę mieć świecący problem. Ale jesteś na te nieco, gdzie je nieco gracji, trzeba klawesnice to. Tak, to napisz. Na kameru. Do kamery. Tak to napište do popisku videjka, prostě to nám napište do komentáře, já si to přečtu a pak se kouknu na tu stránku. A teď to jdem připojit. Do starého.